Mikropočítač ZX81 je možno využít k domácí automatizaci pomocí interfejsu BB1 od firmy Byteback Company. Že jste o ní neslyšeli? No bude to tím, že je to firma americká a vyráběla interfejs pro americké klony Sinclairu Timex 1000 a Timex 2068. Interfejs je vcelku jednoduchý, je to 8-bitová brána, která má 8 výstupů přes relé a 8 vstupů, které může číst. Stav relé je indikován LED diodami. Vstupy a výstupy jsou na slušivém konektoru, takový je použit třeba u Apple 1, a interface je koncipován jako průchozí, takže se na něj zezadu dá připojit další zařízení. Teď máme možnost prohlédnout si interface v činnosti a poslechnout si cvakání relátek spuštěním krátkého programu.